Tak, opět záběr. Je tam. Zdravím všechny rybáře, rybaříky a máme tady další díl Šonoviny Fishing TV. Dneska začneme video poněkud netradičně, a to u supermarketu, protože se tam vydáme najít jednu zázračnou nástrahu. Pojďme na to. Tak jsem teda docela smutnej, moc jich tady už nemají. Je tady pár posledních třešniček. Asi všichni měli stejný záměry jako já, takže všechny je seberu, tady už jenom poslední zbyteček. Ty krása, 199 korun za kilo. Zaplatit. 66 korun za hrsku třešní, to je docela brutál, ale zase se mohu uklidnit tím, že třešně ve Vietnamu, tak dámy a pánové, stojí přibližně 600 korun za kilo. Tak samozřejmě je to cizokrajná plodina, dováží se to především letecky, takže je to dražší, já proto mám pochopení, taky dražší ovoce ve Vietnamu stojí 10 korun a tady stojí pomalu 300-350 korun, takže já s tím problém nemám, je to jenom takový vtipný, že si tady kupuju relativně drahý třešně na speciální rybu a tím je jelec tlouš, tlouši třešně milují. Pojďme se vypravit k vodě. No a pokud někdo namítá, proč si ty třešně nenatrhám sám, tak je to kvůli tomu, že u nás, respektive já třešeň nemám, ale u mých kamarádů ještě nezrajou, tak samozřejmě supermarket to zajistí. Máme tedy takovou menší hrstku, aspoň jsme omezeni tou nástrahou, až dojdou, tak prostě bohužel došli. A budeme se snažit aspoň nějakýho tloušťáka chytit. Už jsem tady u vody, pojďme připravovat věci. Dnešní lov bych opět tradičně založil na jednoduchosti, takže již velice známá sestava, je to prut Boloňka, Cosmo Lamberta od značky Mistral, naviják je Blue Moon a použiju stále stejný splávek, je to 2gramový splávek, 2 bročky a dneska jsem zvětšil trochu háček. Naposledy jsme chytali na rybníku malý vajgar, tak tam jsme chytali drobnější rybu. Dneska se zaměříme na tlouště, použiju tento háček. Tady jsou broky. Návazec, to znamená ta část od broku k háčku, používám vlasec 0,12. No a pak kmenový vlasec je asi 18, už je to delší dobu, co jsem to tam namotal. Takže tohle je návazcový vlasec. A hned vám povím, jaký mám dneska háček. Tak je to háček s velikostí 10. Je to Hayabusa, toto. No a vše, co potřebuju, nutné potřeby, tak je všechno tady zandaný ve vestičce. Mám tady ještě podběrák, no a snad už nějakou rybu uvidíme. Co se týče vyvažování splávku, tak u lovu s třešní musíme zohlednit to, že ta třešnička nějakou váhu má, tak je třeba vyvážit tak, aby nekoukala jenom špička anténku, protože pak by se ten splávek mohl celý potopit. V tomto případě nechávám vyčnívat ještě kousek toho žlutého. Uvidíme, až tam nandáme třešničku, jak to bude pracovat. Každopádně nastavuju hloubku přibližně nějakých 60-70 cm. Jsme tady na takové malé říčce, což je opravdu místo, kde toho tlouště můžeme čekat. A u nastražování třešní, tak vám mohu povědět jeden svůj vypozorovaný trik, a to, že třešně nikdy nerozkousávám pusou. Stalo se mi již několikrát, když ty tloušti opravdu hodně brali, tak jsem udělal experiment, kdy jsem třešně rozkousával pusou a pak takto rozděloval vlastně prsty. Tak jakmile jsem to rozkousával pusou, tak těch záběrů bylo rapidně méně. Samozřejmě teďka můžete namítat zase tím, že asi jsem si nečistil zuby a právě proto mi ty tloušti nechtěli brát. Tak pojďme na to. Musíme se podívat, jestli by tady třeba pod břehem nějaký nebyl.
hrabanec. Něco už to žužlá. A tady jsme příliš na dně. Zkusíme víc do proudu. Škoda, byla tam ryba. Je, ona to byla štika. Štika, která zabrala na třešeň během toho, co jsem to stahoval. Tak to bylo zajímavý. Jo, protože to ukousla, že jo. Úplně během minutky. Tak to bylo zajímavý. Tak to na ní semka někdy půjdem na vláčku. Teď to vypadá na záběr, pozor. Tak. Asi jste to neviděli přes tu trávu, co máme před sebou, ale máme na prutě prvního tlouště. Skvělý. Je teda menší, ale jako odšpuntování akce je lec tloušť. Na třešně to vůbec není špatný. Vidíte to, je to prostě zajímavá nástraha. Je to velice zajímavá nástraha. A už ho můžeme tloušťáka pustit. Tak ahoj. Zkusíme tam nandat další kousek šťavnaté plodiny. Třešeně, mimochodem jedno z mých oblíbených ovoce. Ale není to jenom moje, ale i tady těch tloušťáků. Tak záběr. Záběr stále. Zásek je a je pryč. Dáme tomu další šanci. Tak, opět záběr. Je tam. Tak, podobná velikostní sorta. Nechal jsem to trošku zažrat, ale takhle to vyhákneme, jenom opatrně, má to opravdu ostré ty požrákové zoubky, tak ať se neporaníte. Takže ahoj tloušťáku. Zkusíme se posunout po proudu, kde je koryto trošku širší ještě, jestli nebudeme mít štěstí na většího tlouště. Ha, ryba. To už se mi stává po několikátý v těch videích, že stahuju a najednou ryba.
je to tloušťák. Ale asi podseklý ho. Velikostně jsme se ještě stále moc nepolepšili. Vyhákneme a pustíme. Jsme tady na moc hezkém místě, kde si myslím, že nějaký ten tlouš už na nás opravdu, ale opravdu čeká. Záběr. Krásně to tam jelo. Tak bylo to tak, jak jsme očekávali. Konečně takový pěkný tloušťák. Není to žádná trofej, ale je hezký. Super, máme ho tam, vyhákneme. Je to velký fešák třešňovej. A tak si myslím, že určitě zaslouží svobodu, takže pusinku. Nasadíme třešinku a jdeme se počkat na dalšího. Je tam. Konečně jsme trefili takové lepší místo, kde ty tloušťáci evidentně jsou. Tak tohle je tloušťák s nějakou menší pusou. Řekl bych skoro, že to je nějaký kříženec. Když se podíváte, tak má opravdu netypický tloušťový tvary. To už je pryč. Běr a je pryč. Zajímavé místo. Je tam. Tak to vypadá na pěknějšího tloušťáka. Snad tady nezahučím. No konečně. Ha.
Mám velkou radost. Tak tu máme hezkýho tloušťáka a loučíme se s ním. Pápa tloušťíku. Nebudu vám nic nalhávat, je vám asi taky jasné, že jsem očekával, že bychom chytli ještě většího tlouště, ještě větší množství, ale aspoň vidíte, že nejsem žádný rybář s nadpřirozenými schopnostmi. Jsem stejně jako každý z vás, který má rád tenhle koníček, a myslím si, že i tak se nějaká rybička povedla, hlavně, že to bylo cílený na třešničky. Jak vidíte, stále v jednoduchosti je krása, a tak vám doporučuji, abyste pár třešniček natrhali a vyrazili směrem k vodě. Nyní se na vás budu těšit u dalšího dílu, přeji vám krásný den, ať se vám daří a Petrův zdar.